Pěstouni, pokud se chtějí věnovat pěstounství, by měli být empatičtí, vstřícní, měli by mít rodičovskou zkušenost a hlavně by měli být tolerantní k dětem, které si sebou nesou ze svého minulého života spoustu handicapů a měli by je umět zvládat a pomáhat jim. Pěstouni jsme se stali, protože jsme zjistili, že máme ještě jedno místo u stolu. Postupně jsme zjistili, že i druhé místo u stolu, a nejen u stolu, ale i v srdci. My jsme měli první Mirečka přijatýho k našim dvou, k Bětušce a k Šimonkovi. A zžili se výborně, vlastně už během prvních dvou dnů nám Mireček začal říkat mami a tati přirozeně, protože to opakoval po těch dvou. A od té doby je tady čím dál tím víc jako doma. Mně přijetí Mirečka a Moničky přináší jednak velké poznání vlastních limitů, ale taky velkou radost z jejich pokroků, která je v něčem větší než u těch biologických dětí. Jedna z věcí, co dětem v ústavech chybí a co v té rodině je nahrazeno, tak to je ta funkce toho muže, protože v těch ústavech se o ně starají převážně ženy. A třeba pro naši Moničku to byl velký objev, že mohla vidět najednou chlapa v té rodině, který ho třeba půl roku předtím nezažila. A myslím, že to pro ně je velký obohacení. Pokud děti vyrůstají v rodině a ne v ústavu, tak jim to přináší hlavně tu lásku, kterou v tom ústavu v podstatě nemůžou dostat, lásku od jedné nebo od dvou konkrétních osob. A to vědomí, že někam patří, že jsou někde doma. Dneska si opravdu neumím představit, že bychom Mirečka a Moničku v našem životě neměli a neměli z nich takovou radost, jakou můžeme prožívat každý den. Před 12 lety jsme se rozhodli s manželem po dlouhém zvažování, že se staneme pěstouny. Požádali jsme úřady, vyřídili jsme veškeré formality a stali jsme se náhradními rodiči 8 dětí. Mám já posunula se s panačkem? Já myslím, že to je úplně stejné jako malá rodina, jenom je nás trošku víc. Myslíš, že se povede? Jo, taky smoulu. Snažíme se s manželkou předat dětem, co předali naši rodiče nám, to znamená, jak se chovat ke zvířatkům, jak se chovat k lidem a aby uměli se sami v dospělosti postarat o sebe. Děti pomáhají se zvířátky, pomáhají při vaření, pomáhají, když se dělá nádobí. Takové běžné věci, které prostě dokáží zvládnout. Jo, a vy máš Chodíme rádi na procházky, jelikož jsme blízko přírodě, blízko lesa. Děti rádi plavou v bazénu a jezdí na kole. Jsme vlastně velká rodina, takže svým způsobem se podržíme navzájem. Starší pomáhají mladším, mamka zase nemá tolik práce a různě si pomáháme a hodně se máme rádi. Největší uspokojení, které nám to přináší, je asi to, že naše děti fungují, daří se jim. Myslím si, že děti jsou tady šťastnější než někde v dětském domově. Líbí se mi tady, protože tu mám mamku a taťku. Ahoj!